Tohle je GTA Liberty City Stories, kterým chci navázat na tu GTA Trilogy, kterou jsem tady hrál. Do té trilogie jsem se pustil kvůli tomu, že jsem chtěl zjistit, kam se ta Definitive Edition posunula po těch 2 letech. A taky jsem to chtěl zahrát líp než posledně. To se mi tak nějak dařilo u trojky, u Vice City taky jakž takž, ale nejvíc u toho San Andreas, který se mi povedlo dohrát beze smrti. Což je něco, co tady asi nedokážu, protože tohle nejenom, že je GTAčko, který má hodně nepříjemný mise. Ale navíc tohle je PlayStation Portable verze. Takový to PSPčko určitě každý si možná pamatuje. Ta první populární kapesní konzole. No a hraju hlavně PSP verzi kvůli tomu, že posledně jsem tady hrál PlayStation 2 verzi a chtěl bych si vyzkoušet ten Ultra Hardcore Challenge, který představuje právě ta PSP verze. Je to především challenge kvůli tomu, že PSPčko nemělo pravý analog, takže i když já ho fyzicky v ruce mám na ovladači, tak fungovat nebude, což znamená, že tady nebude volný pohled. No. A taky jsem si chtěl trošku nostalgicky připomenout tu PSP verzi, protože ona má trošku jiný barvy a podobně. A tu jsem vlastně nehrál od té doby, co jsem to před 20 lety dohrál právě na tom PSPčku. Tak jo. Takže bez dalších keců, opět bych se rád pokusil o nějaký run beze smrti, ale tak tohle tady si zas až tak nevěřím. Titulky tady hned zapnout nejdou, bohužel, protože u tady těch konzolových, ale ono už to tu je, tak super. Tak, PlayStation 2 verze nebyly a nešli zapnout, dokud neskončila první animace. Vincenzo will look after you. You need some money? Ask him. You need a job? Lucky will take care of you. What more could a family guy ask for? Even my son don't got it so good. But, Mr. Leone, I thought we got history. I mean, I've done a lot for this family.
And now you're expecting me to take orders from this... Well, it just doesn't seem right. Tony, I know what you did, and no one is more grateful than me, honestly. But the idea that you walk in here and start to question my leadership right away is, quite frankly, out of order. Capisce? I understand, boss. So when you need something, give Vincenzo a call down at Atlantic Key. He'll take care of you. Won't you, Lucky? Of course, boss. Anything you say. Tell you what, we can go there now. I got you a nice little place to stay, Tony. It's got you written all over it. We'll head there first. You're all heart. Tak. No teď už se můžeme naplno ponořit do tady toho světa starého dobrýho Liberty City. Jo. Já jsem si tady už zkoušel tak nějak trochu pobíhat a ano, ten free look tu není, takže tohle je všechno, co můžu dělat, abych se v téhle týře pohyboval. Pouze levej analog. Jo, takže tohle bude zábava. To bude zajímavý. Tak jo. Má to horší barvy, ačkoliv je to trochu takhle, je to barevnější, ale má to horší barvy než PlayStation 2 verze. Nebo spíš textury, jo. To takový na první pohled barevnější, ale když se na to člověk podívá zblízka, co je to za rádio, tak je to příšerně biblitý. Tak, a protože já si pamatuju, že tady někde byly nějaký zajímavý věci, tak se sem rovnou pojedem podívat. Protože když to člověk chce tryhardit, tak je dobrý brát si tyhle ty věci, které jsou tady, nebo bylo to někde tady spíš? Ne, muselo to být tady. Věci, které jsou tady poházené. No, teď musím vystoupit z auta, abych se podíval doprava, normálně by stačilo. Vole, já tam furt nevidím. Ty krávo. Ale je tam města. Normálně by stačilo otočit páčkou, aby věděl bych, jestli z toho auta má vystupovat nebo ne. Tohle bude veselý. Už teďko to nenávidím. Výborně, takže jsem failnul první misi, no tak skvělý. Tak to nám to pěkně začíná. To snad ani není možný. Dobře, já si tam dojdu pro tu vestu jindy. Tohle byl blbý nápad. Co se vůbec děje, když člověk posede první misi v GTA, jo? Takhle, začne to znova. To se mi asi totiž ještě nepovedlo. Bude to mě poser. No dobře, já udělám první misi, pak si objedu město pro nějaký tyhle ty věci, jako AKčko, myslím, že tady ještě někde. Doufám, že ho najdu. Ta vesta se určitě hodí, že jo? Do žádný mise nepůjdu bez vesty. A stejně, budu mít stejnou politiku, jakou jsem praktikoval v těch Definitive Edition. A to je nechodit do Emanation. Zvlášť v této hře mi to nedává už vůbec smysl, protože tady je extrémně málo peněz. A utratit všechno v tom Emanation je takový hloupý. Tady za každou misi hráč dostane absolutní almužnu. Oh, I think it's very you. Now you're disrespecting old Vincenzo. Now, tough guy, get your ass upstairs and go put on some decent clothes. I don't got all day, so move. Tady bylo zajímavé, že tehdy to umělo i tyhle ty věci, jako interiéry, převlíkání a dokonce tady má pocit bylo vidět z okna. Na ulici, možná, že to uměla až ta PlayStation 2 verze. Tady to vlastně ne, počkej, už PSPčko, hele, to umělo. No, člověk neměl možností se rozhlížet, protože to nemá pravý analog, no. To vlastně vyšlo na tři platformy. Napřed PSPčko, potom PS2 a potom Android. Díky tomu Androidu to ještě asi jako kdekdo hrál, ale dokud to bylo jenom na PSPčko a PS2, tak to bylo takový hodně okrajový GTAčko. No i dneska je to hodně okrajový GTAčko, ne každej to hrál. Ne každý se chce srát s tím, aby rozcházel nějaký emulátor.
A když Rockstar měl jedinečnou šanci udělat totální remake nebo remaster celého GTA 3D univerza, tak udělali jenom trojku Vice City a San Andreas a ještě, no, ne úplně ideálně, no. Kdyby místo GTA Trilogy udělali to trošku líp a dali k tomu i to Liberty City Stories a Vice City Stories, což by byla úplná premiéra, třeba na PC, tak by se to prodávalo jak rohlíky. Ale ten free look mě sere víc, než jsem čekal. Budíš teda ještě v autě, jo? V autě je to ještě v pohodě, ale když vystoupím, tak to je jak hrát to jednou rukou. Hey, apartments cost money, Tony. Just you remember who pays the bills around here. Me, Daddy Vincenzo over here. So from now on, you work for me. So I better see you back here real soon. Tyhle, ten text je velký jako kráva, mi přijde. Se nepamatuju, že by to bylo takhle velký v té PlayStation 2 verzi. No já vlastně asi můžu na další misi, protože tady by ještě nemělo být nic nebezpečného. Takže bych ještě neměl zdechnout, takže tam pro ten kalach a pro tu vestu si dojdu potom. We got a dealer working on North Chinatown patch. The lazy bastard ain't brought any cash in days. Maybe he needs some encouragement to get off his ass and do some work. Acting like a bitch. He kind of reminds me of you. What are you trying to say? I ain't trying to say nothing. I'm telling you to get over there and make sure this asshole starts bringing in some goddamn money. No tak jo. Come on, boo, don't grab. Já si ty mise úplně přesně nepamatuju, ale tady si myslím, že je potenciál na to zdechnout už, takže... Nicméně v celém GTAčku je vysoký potenciál na to zdechnout. Když člověk nemá ještě možnost rozjíždět se kamerou, tak se to samozřejmě ještě zvýší, ta šance. I když některý... Tady vlastně jsou tady pár těžkých misí, ve kterých je jednoduchý chcípnout. Ten zbytek je spíš otravný, než nebezpečný. Ono tady to GTAčko by šlo dát beze smrti, když bych si dal pozor na nějakých 5, možná 6 misí. Jedna z nich jsou ty motorovky. Motorovky jsou ultimátní píčovina. Já si myslím, že failne úplně každý, když to hraje poprvé třeba. Ale já, který jsem tu misi dělal už tak 4x, 5x, bych možná už se s tím nemusel dělat až takový starosti. Kde to je do prdele? To si děláš prdel? Já jsem to vzal předtím. Byl to mission fail a ta hra to znova nespavla. Já budu čekat znova nějaký 24 herních hodin, jestli to spavne. Jo, tak to je taky dobře vymyšlený tohle. No, no, já totiž vůbec nechápu, jak funguje GTA, když se failne první mise. Já myslím, že se to nějak restartuje, ale ono očividně to jenom reloadne tu misi a všechno, co se udělalo v tom světě, asi pokračuje dál. Jinak si to nedokážu vysvětlit. So, Vincenzo tells me you're too chicken shit to work your patch. Hey man, I'm no chicken shit. I've been ill as all. I go back to work tomorrow, maybe the day after. Oh, I think you're gonna work today, like it or not. No, tak jo. Tak, Kačko by to chtělo někde splašit, no. Já myslím, že je tam u toho... Jak se jmenoval sakra, takovej ten zadavatel misí z GTA 3, který byl na začátku. Luigiho klub, akorát nevím, jestli je to jeho klub i tady. Tady to GTA se totiž odehrává 2 nebo 3 roky před GTA 3. To znamená, že v tuhle tu dobu tady ještě není Cloud Speed, v tuhle tu dobu tady ještě není Catalina. V tuhle tu dobu je tady i pár budov, které se zbořily a už nejsou v GTA 3 třeba. To taky znamená, že tady je tady ta hlavní postava, což je Tony Cipriani, který byl v
vidět i v té GTA 3. Tak já si teď zkusím vzpomenout, to bylo tady, to bylo tady. Někde. No to AKčko je docela důležitý. Já vím, že mi ta hra potom dá pistoli, ale to jako... To mi rovnou můžu dát bublifuk a vidět to podobně. Ten kreten zase za mnou půjde a bude to další mission fail, protože spadne ze střechy, že jo. Já si tady prostě nevyberu. Tak, tady to. Tyba, já to nenajdu kvůli tomu, že nemám ten rozhled. Já se nemůžu rozlížet, no tak to je totální sračka. Ty vole. A to je tady potom ještě taková ta... Já to nenajdu, protože já nevidím, co se děje kolem mě. Ne, to nezbírej, ty vole, to jsem o to ale totálně posral. No tak jo, tak budeme mít slow motion. Třeba si tady něčeho všimnu poblíž. To je taky kravina, kterou bych nesebral, kdybych viděl na cestu, že jo. Tak to bylo jinde, tak to bylo možná v tom Luigiho klubu. To je jedno, já se tam podívám jindy. To začíná fakt katastrofálně tady to GTA. Dobrý, aspoň že ty vozidla to resetujou. Tady vlastně v Liberty City ještě nejsou zakázané motorky, protože v GTA 3 v té době už Liberty City vydalo zákaz motocyklů. A ano, oni si tím pouze vysvětlují v tom loreu to, proč v GTA 3 nebyly ty motorky. Ale je to tak. GTA 3 byl prostě zákaz motocyklů. Tady se ještě ani nestřílí nic, ale konečně mám čas si to tady projít. Ale překvapivě to zatím nedropuje nějak. Jsem čekal, že ta PSP verze bude dělat takový sračky, že například napřed narazím do sloupu a potom až se vykreslí, ale zatím dobrý. Překvapivě. Možná, že to bylo tady, hele. Ty vole, to je fakt strašný bez té kamery. Buď to bylo někde tady? Ne, tak... To je strašný bez té kamery. Tady je potom mise, kde je potřeba nějak zaměřovat helikoptéru nebo něco takového. Trefit nějaký tři různý cíle. A to dělat bez toho free looku, to bude nepředstavitelná bolest. Ne, tak to bylo. Ale tamhle je to. No dobrý, to je dobrá výbava hned, takhle. Teď jak se s tím kalechem zachází. Jako míření a střílení asi chápu, já nechci teď plýtvat náboje, ale mě spíš jde o to, jak je třeba manuální aim. No, na to přijdu, až ho budu potřebovat. Teďka otázka, jak se dostat dolů, protože já se nemůžu podívat dolů. Takže to spíš vypadá, že pokaždý, když půjdu pro toho kalacha, tak si budu muset nechat dát damage. To je taky skvělý, že jo? Ale, dobrý. A zpátky už to nepůjde, takže nejspíš jo. To je fakt super tohle. Tohle GTAčko, celý od začátku do konce je jeden velký trolling. Ale, ono to je takhle, aha. No, kdybych měl možnost otáčet kamerou, tak bych i viděl za sebe, že jo, třeba. Nebo pod sebe. A už je tady Get Down. Já jsem si tady vždycky pouštěl v tomhle GTAčko Lip 106. Některý lidi to začalo srát, tady ta písnička, některý lidi, ty myslím Achyho. Nikdo jiný o tom nikdy nic nepsal. A tady to GTAčko samozřejmě nebude nic jiného než Lip 106. Plný Get Down, takže třeba si rovnou začít zvykat.
Ona je tady i možnost si sem přidat. Jsem koukal do té PSP verze, to jde si přidat vlastní songy, ale ještě jako fakt nevím, jak to funguje. Jo, multiplayer, o tom si povíme ještě. Ten si docela dobře pamatuju. Jo, tady je custom tracks. A ono to nějak jde, ale netuším teďko jak. Ale zkusil bych to klidně. Vinny! For crying out loud, Tony! Don't I get any peace? I'm already all blocked up. Last thing I need is you on my case. But it's just still here. You know, I'm still not seeing any money coming in from that dealer. You know why? Enlighten me. Because he's dead, idiot. Some chump whacked him. The Sindacos have started dealing. And on Leone turf, too. You gonna accept that, Tony? I want you to get over to Chinatown. All right, boss. I'm on it. Oh, for God, why is there never any goddamn paper in here? No, tady už se asi bouchačka hodit bude. Proč tady furt jezdí na motorce, akorát si tady ubližuju zbytečně. Nebečka, to jsem si ublížil tím, že jsem lesprto AKčko. Já teda ještě doufám, že tam objevím nějaký způsob, jak si pro něj dojít bez ztráty HPček, ale zatím to tak nevypadá. No a po tutý misi se podíváme, jestli už se náhodou nerespavnul ten, ta vesta. Jako bez té vesty to asi nepůjde, tady tenhle minimální headbar, který je fakt brutálně krátký, v porovnání třeba s GTA San Andreas, kde se udělají ty sanitky. A je dost dlouhej. Ty vole, jak se tady teďko air button, jo? Tak, mě jedno, jestli použije Tony Cipriani pěsti, nebo AKčko, hlavně ať něco dělá. Asi bych mohl klidně ty pěsti, protože nepotřebuju si plejt od náboje. A damage jsem stejně koupil, takže stejně se budu muset někde stavit pro HPčka. Tak pojď. Big mistake. Jo, ten multiplayer. Ten multiplayer byl exkluzivní pro PlayStation Portable verzi. A fungovalo to na základě lokální Wi-Fi. Takže nebylo to tak, že by to šlo hrát po internetu, ale když člověk měl kamaráda s PSPčkem, tak bylo možné hrát multiplayer. Podporovalo to asi až nějakých 4 nebo 8 hráčů. A bylo zajímavé, že to mělo úplně vlastní takový mise, jak to říct. Tam bylo třeba ve Vice City Stories, který mělo taky ten multiplayer, bylo bránění vily, tam něco podobného. Byly tam prostě takový zajímavý roleplay jednoduchý mise. A mělo to právě jenom to PSPčko. Doteď je komunita lidí, jsem koukal, který to hrajou, ale není to tak, že by to hráli, že se domluví a že si někam půjdou sednout s PSPčkama. Oni to dělají samozřejmě tak, že to hrajou v emulátoru přes nějakou VPNku. Nebo něco na bázi VPNky, co je napojený na nějaký komunitní server. A ten jim zprostředkovává připojení. Je škoda, že takovej poměrně zajímavý multiplayer se nikdy nedostal třeba nikam jinam než na to PSPčko, takže skoro nikdo neví, že tam vůbec byl. Já osobně jsem ho nikdy nehrál, já jsem o něm akorát čet. A já jsem byl hrozně rád, že tam je. Ale zkrátka nebylo s kým to hrát. A ano, ještě je tady Radio Del Mundo. Který má taky nějaký zajímavý písničky, ale no. Je to takový minový pole. Něco se tam poslouchat dá a z něčeho člověku vykrvácí uši. Ah, už to tu je. Tak, teď se hned cítím bezpečnějc. Do té doby, než se s tím autem rozjedu tady přes ten hrb.
save you. Let me get you a little something. Hey, bartender, beer's right here. You better get that 40-ounce marble away from me. Tak, výborně, tak jo. A nějaký ukládání bych asi mohl řešit na úrovni toho emulátoru, si myslím. A kurva, ono to spadlo. To si děláš prdel. Dobře, takže ukládání nebudeme řešit na úrovni emulátoru. Budeme chodit normálně do těch baráků. Jo, ještě jsem to zkusil teďko a ne třeba po dalších 5 misích, to bych byl pěkně nasraný. Tak. Tak jsem si to udělal ještě jednou od začátku, ale dobrá zpráva je, že jsem cestou vzal rovnou teda ten kalach a tu vestu. No a ukládat to teda už hold, přes ten emulátor nebudu, radši vůbec. Možná, že to byla náhoda, možná, že potom někdy mimo kameru, až budu chtít. A až se budu nudit, tak to můžu otestovat, jestli to fakt takhle dělá běžně, nebo je to jenom náhoda. Ale i kdyby to byla jenom náhoda, tak to asi radši budu ukládat hezky pěkně v domečku. Aspoň to bude takový, jak to má být. Žádný quick save nebo něco takového. Hey, remember JD O'Toole? Difficult to forget. Yeah, he's currently running a Sindaco controlled titty bar. I mean, gentlemen's club. The interesting thing is, he wants to be a Leone now. Fuck him, he made his choice. Hello, brain cell. Jeez, Tony, Sal said you was dumb muscle, but I didn't think anyone was that dumb. We can use JD to get the drop on Sindaco's plans. He's gonna be a boy on the inside. There's just one thing. He's being sat on by some Sindaco ape. I want you to remove this little obstacle and get JD on our side. Capiche? Tak, Emonation vynecháme asi celou hru, když to půjde. A navíc gunu už mám, už si dokážu zařídit bez toho. Ano, tohle jsou ty pecky z Radio Del Mundo, o kterých jsem mluvil, to je úplně skvělý, že jo, tady poslouchat tohle. Člověk se přitom jenom chce zabít, nebo mu krvácí oši a uši a ještě jiný údy zároveň, ale prostě... Je tady tak málo dobrých rádií, že člověk si to ještě rád poslechne. Ale tak to vypadá, že jednu návštěvu Emonationu budu muset udělat, protože ta hra mě asi donutí. Ale tak to bych nepočítal. GTA 3 se tomu šlo vyhnout. Ve Vice City nevím, to asi taky. Tady bohužel musím. Tady někde je budova, mám pocit, která, to je možná ona. Něco takového je tu a v GTA 3 se to už není, protože Tony Cipriani, jakožto totální psychopat, tady v jedné fázi příběhu odpálil totálně celou čtvrť. To je taky důvod, proč se někdy spekuluje o tom, že Trevor není nejšilenější postava v GTA světě. Že Tony Cipriani udělal něco mnohem horšího. Nebo teda Cipriani se jmenuje. Tak. No a targety se tu taky dají přepínat v pohodě, takže to je dobrý. Já myslím, že to nějak bude. Bude to chtít mít dobrý arzenál, nějaký takovýhle zásoby a bude to v pohodě. Čekej. Jo. Free aim, no. To mě zajímá. Nemohlo by to tam být ještě chvilku zobrazení, já absolutně nevím, jak se to dělá. No, to je blbý. Ne, tohle taky ne, to rozhodně ne. Dobře, tak na free aim budu muset asi ještě chvilku přicházet. Ale tady zase jako není tolik tlačítek, aby to nešlo, že jo.
No, takže tady je nepřítel, který ho nevidím a musím střílet naslepo, protože kurva, ty vole, to je sračka tohle, fakt. Bez toho, bez té kamery. Neuvěřitelný. Takhle zastřelím to auto akorát, tak. Jasně, to je prostě... Kurva, potřebuji zjistit, jak se dělá ten manual aiming. To bude možná někde tady, že jo? Controls, hele. Například ty tlačítka dole, camera modes a pauzu, ty tady samozřejmě vůbec nemám, kdo ví, jak se to dělá. A to je teďko jedno, special mission look, čeký. Ty vole, no, kdo ví. Čekej, look left, look right, že by to tu bylo, akorát trošku skriplený. Čekejte, ale in-car, to nepotřebuju. Jo, on food, hele. Tady už se ale bohužel nejde rozlížet, ale fine aim je tady tím elkem. Tyve, jak... To se dá přepnout na šipky? Jaký masochista by to hrál pro boha na šipkách? Ty vole. Ne, nevím, jak se to dělá prostě. Nevím. Netuším. Něco tady asi chybí, nějaký tlačítko nebo co? To je sračka tohle. Hele. Šipka dolů. A ještě je to invertovaný. To si děláš prdel. Neuvěřitelný. Tak. Ježíš, to bylo hrozný. No a tady tyhle ty sračky a tady ten pain už jenom celý zbytek hry. Tony, oh, you just gave me some great snuff footage. JD, you saw that? You're filming me? I was just itching for my own use. I can't wait till we're on the same team. Don't get too excited. You still owe me money. Take that Sendako chump's car as a deposit, huh? Just respray it so no one recognizes it. I'll take care of his body. Jo, to bude veselý tohle. Potom jak jsou tam někde přetřelky v těch lodích. Nebo co to tam je? Takový ty koridory a všechno. Bez toho free looku to bude nepředstavitelný. Začínám přemýšlet, že tady ta hra do hra bez smrti nejde. Tady jsem někde viděl srdíčko. Tady jsem někde viděl srdíčko. Tak. Tak, teď je tady Ječko a Včko, tak dáme co, Ječko třeba? Je blíž. Já se budu muset dávat pozor. Tady někde hned na začátku je brutální příležitost chcípnout, ale úplně dokonalá, to jsou ty motorovky. Nevím, jak se to jmenuje, nějak Portland Chainsaw. Ne, nějak tak. No work for no Leone. Hey, Tony. Come back when you're less conspicuous. Ježiši Kriste, on ještě bude píčovat, no tak jsem obličený. Ježiš, tak to jdu dělat něco jiného asi. Si Bčko. A cestou se potom někde stavím pro jiný hadry. Bude tam se s těma motorovkama, tak... No. Určitě vestu.
určitě doplnit životy. Tam to bylo vlastně o tom akorát skákat a střílet. To AKčko hodně pomůže. Ten free look mi chybět nebude. To je možná právě důvod, proč v téhletý misi je izometrická kamera. Že je tam pohled ze zhora. To bude nejspíš právě proto, že dělat tady tu misi na PSPčku bez té pravý páčky by vedlo k tomu, že spousta PSPček by skončila totálně na sračku. I'll tell you what I know, tough guy. Some of our boys have screwed up a simple, no-brain fucking job. Lousy bastards can't even pull off a simple ring. Tady už to začíná. Co bylo tady zase za chyták? Asi nestřílet na policajty, protože to vede akorát k větší hledanosti. Oh, you're a fucking comedian. Well, laugh this off, wise guy. You're the one who's gonna clean this shit up for me. Now get over there and drag those morons back here. No tak jo, tady bych asi ale možná ne dobře nedoplnil vestu, protože je to na čas. Ty vole, uhni kudu vlastně. Tak. No, ty vole, kudy tam? Píči, já se nemůžu rozlížet, mě to tak strašně vymrdává tohle. To se ani možný. Do auta, kreténi. No to je v pohodě, do prdele, to není v pohodě, kurva. To jsou ale kurvy. Vidím to tak, že to za chvilku opustím a zdrhnu. Že to tam takhle nedovezu. Ale ještě ale mě už nemáte co propíchat. Už mi nemáte co vzít. Ty vole, já jsem to fakt dovez. I was just looking at the new Team 16 magazine that just came out. So many dreams that can never be realized. Wow. No výborně, začíná se to obracet k dobrýmu. Navzdory tomu příšernému začátku. Ale uvidíme, ještě přijdou ty skurvený motorovky. Já hlavně nevím, kde jsou tady přesně hvězdy, takový ty na ztracení hledanosti. A co hůř, mně se to plete stejně jako v případě Vice City Stories s GTA 3. Nebo v případě VCC z Vice City samozřejmě. To potom dělá ještě větší bordel. A vím, že ve Vice City Stories se určitě budu muset podívat na to, kde nějaký ty hvězdy jsou, protože tam je to vyloženě kritický pro úspěch několika misí. A mi to na tom založený. Jedna mise minimálně. Jinak se zkrátka zdrhnout nedá. Ale já se pojedu převlíct a uložit to, kdyby náhodou cokoliv. Já ten emulátor neznám tolik. Já nevím, jak je schopný, stabilní a tak. Já mám bohaté zkušenosti s tím PlayStation 2, když to řeknu blbě, ale tady je hvězda. Ale s tutím za stolik ne. Tak, za prvý uložit. No.
převlíct. Tady se dají potom získávat nějak i ty další obleky, ale on je tady docela hodně, ale mám pocit, že spousta z nich je za nějaký vedlejší úkol, nebo ne vedlejší úkol, spíš ne, za nějakou kravinu, která člověka běžně nenapadne. Možná třeba za nějaký unikátní skoky a takovýhle věci. A to tady je. Baseballová pálka. Tady v tomhle GTAčku by asi nebyl špatný nápad vyrazit na nějaký lov balíčků potom. Ono mít třeba před barákem uzinu by bylo úplně skvělý. To znamená nějakých 20, možná 30 balíčků. Mama, I'll call you later. Yeah, Vincenzo. Yeah, of course. Oh, of course. I'm being a good boy. Love you. Hey, Cheryl. Hey, sweetheart. Give it a rest now. Here, now get out of here. A little trompetto for you. Hey, who loves you, Angel? You do, Vinny. Is that your mother on the phone? Sure. You're disgusting. Where's your respect? Respect? I call it multitasking, Antonio. What? Don't you like getting a hot bra to suck you off? What? Because if it's a problem, I can get Ray to help you out. Fuck you. I'm just busting your balls. Relax. Listen, tough guy, I need you to do me a favor. I got girls crazy for blow. I got a car full of it parked in Trenton. Go pick it up, give me a call. What am I, your driver? Screw you. No, listen. I do it myself, but I'm being watched by the feds. You know I'll look out for you. Trust me. Besides, remember, there's a hierarchy here, capiche? Now be a good kid. No. Já nevím přesně, o čem ta mise je, ale ten název Hot Wheels tak nějak působí, že je to ten blbý závod, který si tady z téhle hry pamatuju. To je asi jediný blbý závod, který tady je. Ostatní blbý závody jsou v těch telefonech. Hlavně se nesmím nechat nachytat na ty telefony a udělat tu samou kravinu, co posledně. Protože mě nedošlo, že ty telefonní mise se opakujou. Já jsem jeden závod dělal asi třikrát a pak až mi došlo, hele, to už jsem asi nikdy dělal. Já už vím, co to je za misi, to není závod. To není, no. V závodu to má možná blízko. Tak, kdyby se hodilo vědět, kde jsou tady nějaký vězdy, ale asi to budou... Kurva, muset dovést až do... Pray and spray. Nebo v tomhle případě pray and spray. Oni tady vyhazují i pěšáci, ty skurvený. Chátky, že jo, na ty kola. Nevím, že tady to GTAčko to začalo praktikovat. To se přece neděje nikdo, to se nedělo ani v San Andreas, ani ve Vice City, ani v původní GTA 3, že by pěšáci tohle to vyhazovali furt. Teď to je ultimátní kravina. Tady bývala hvězda v čase GTA 3, aspoň tuhle tu mohli nechat. Ale to auto, co jsem tu nechal tady furt je, to mělo PSPčko tolik paměti, aby si to uchovalo. Když PlayStation 2 měla grafiku, která měla 4 mega paměti, kolik mělo PSPčko?
64 kilobajt bude stačit všem, ne? Možná razili taky tady tu taktiku. Musím dát pozor, protože tady v této hře je... Jsou to nějaký banovaný songy. Že to video potom nejde nechat ani zobrazit. Ale vím, že Lip 106 a Radio Del Mundo je v pohodě. To je čistý. Co pak to tu máme? Jo, to se hodí, hele. Druhé, já jsem možná jeden sebral cestou, jak jsem... Když to crashlo, jak jsem to dělal rychle od znova, jak jsem ho někde potkal, nevím kde. You son of a bitch, Vinny, you set me up. Set you up? Set you up? When you came back to the city, you had nothing. Nothing! I set you up all right, you ungrateful bastard. With an apartment and a job, and for that generosity, I expect you to take a few risks now and then. I ain't a charity pal, okay? And I ain't your sugar daddy. So the police were watching the car. Screw the police! When I tell you to do something, you do it. Capiche? Oh yeah, I understand, Vinny. I understand that as long as I work for you, I get treated like a bitch. Well look, I was making scores while you were looking up girls' skirts. Have your bitch job back, boss. I quit. Tony, you're making a bitch. Yeah. Tady se teda asi udělat buď zbraněma, nebo se nechat navést do toho crusheru, co je tady. Což je ta bezpečnější cesta, no. Než si tady plejtvat náboje a riskovat hledanost a tak dále. Je to lepší to zahodit tady. Já bych se chtěl podívat i tady do těch míst, kde třeba vím, že v GTA 3 něco bylo. Nechce se mi tam úplně jezdit zrovna populářským autem, ale ovšem. Ale to není špatný. Příklad tady. Bývaly nějaký molotovy a podobně. GTA 3. A čekal bych, že tam něco bude i tady, že jo. Kromě toho v GTA 3 tady měl být jeden zadavatel misí, který se měl jmenovat Darkle. Oni potom z toho, u něho potom z té hry vystřihli, protože jim přišlo, že se tam nehodí. Ty molotovy jsou jinde, nebo byly jinde teda. Já to vždycky zapomenu, to je jedno. Není to důležitý. Tak, teď teda Ječko. Potom bych si dal pro vestu, ať už to bude cokoliv za tuhletu misi. Ta už by se mohla respawnout. Hey! JD, get out here! Hey JD, you little sicko, get the fuck out of here before I come in here and break your legs. Oh, I'm coming! Oh, but not like that! Hey Tony, que pasa, huh? Give us a hug. Whoa, you're sticky. Oh, it's the stripper stuff they put all over me, you know, they like it, you know, they put it anywhere, and how you doing? What the fuck are you wearing? What? This? Oh, I'm an adventurous lover, you know, I like an experimental side, you know, nothing wrong with that, huh? You can watch if you... Oh, you're sick, you better shut the fuck up right now. Okay, relax, Tony. Where's my money? See, that's the problem, we are getting ripped off.
All right, now you wait here. I gotta go change out of this thing, you know. Hey, Raven! Time to put away the double ender. Mě tak serou tyhle ty animačky. Tak ne jako animačky v této hře, ale tyhle ty úplně cringe shit animačky v této hře. A že jich tu pár je. Tak, JD's ven, co to bude? Nejsou to ty pornočasáky, ne? Ty jsou ve trojce. Jo, počkej. To je něco jiného, to je. Jdeme vybírat prachy od kurev. Red Light District, to je tady, je někde. Ne, tady, ale ještě doleva trochu. Ne, možná, že je to větší část, než jsem si myslel. To zněla jako ta daberka tý Tani v GTA 5. Skoro bych se vsadil, že je to ta samá. Tady se mám jako trefit jak kurva, když si nemůžu otočit kameru. Za chvilku někoho přijedu, ne? Ani nevím, co tam dělají do prdele, když si můžu otočit kameru. Tohle kurva, dej mi ty prachy, vole. Děláš si prdel? Red Light District by měl být přesně tady. Hey JD, I got your money right here. Hey, that pimp is ripping off one of my girls. No to samozřejmě nesmí. Tak. Prděle s tím. Říkali, že mám čas do kolika? Do 2 hodin, ne? Takže to už jsou nějaký 2 minuty. Možná 4, no. Ono to tady vlastně asi funguje, že po 2 vteřinách se to... Jo, dobrý, už to mám, ale dokonce. Já už se těším na nějaký zajímavější mise. Těším a netěším, protože zajímavější mise v kontextu GTA Liberty City Stories znamená naser hráče tím úplně nejvíc zvráceným způsobem. A pak mu to dej sežrat. Když si myslí, že už viděl to nejhorší, co jde, tak to zabal do krásné krabičky, na kterou dáš mašličku a srdíčka a dej mu to, ještě mu to narve do huby, ať si to užije. To jsou mise v této hře, tak jak si je pamatuju. O bože, dodávky, ty králo, ty dodávky, to, o tom asi nechci mluvit, to až přijde, tak to přijde. Thank God you're here, Tony. I just had a tip off that the cops are gonna raid us. So, you got a license? Not for some of the shit that goes on here. Salvatore is here, paying my girls a special visit, you know? We gotta get him out of here before the cops arrive. Meet him out front. Never a dull moment. Watch for pickpockets, son. No výborně. Když mi došlo, co mám dělat, ty vole, tak policajt je skoro vedle auta, dobrý. Lip 106 si naledíme samozřejmě, jak jinak. Co teď, jo, ty vole, paint spray, já jsem kulkot. Mi mohlo dojít. Místo toho, abych tam byl rovnou, když to bylo hned vedle. Je tady ještě něco, na co bych chci mě dát pozor v GTA LCS? Protože tohle je Portlet, tady jsou asi mafiáni z brokovnicí, co, ty vole. A já zase chcípnu určitě kvůli tomu, že mě odjebe někdo z brokovnicí. Čertu s celým Liberty City. Nebo tady nejsou ty hnusní brokovnice. Kdo by náhodou neznal GTA 3, tak tam je jedna brokovnice, která dokáže na 2 rány odjebat auto tak, že ne, že začne hořet, ono okamžitě exploduje.
A to je úplně super, to je jeden z důvodů, kromě mý vlastní debility, proč jsem totálně skurvil tu snahu o nějaký deadless run u GTA 3. Protože jsem se nechal odjebat přesně tady těma sračkama. Už je chyba, kterou nikdy neudělám. Kdybych hrál znova GTA 3, až já si ho jednou zahraju, tak už to bude bez smrti, protože já už v životě nepáchnu do Portlandu po tom, co zabiju Salvatora. A když, protože pár misí, tam je asi dvě, které mě k tomu donutí, tak pojedu hezky tady po pláži, kolem tady těch zastraných baráčků. A ani hovno, že bych jel tady do centra nebo něco. Je to tady ta brokovnice, to bych chtěl zjistit. Ta brokovnice je totiž úplný game changer. V jiných GTA asi není způsob, jak odjebat auto na jednu nebo dvě rány. NPCčka se totiž netrefí do nádrže, aspoň pokud vím. Takže jedině vlak San Andreas možná, tank, který běžně nejezdí. Ale jinak, já neznám jiný způsob, jak tady odjebat auto na jednu, dvě rány. Aby ani nebyla příležitost se zachránit třeba. Tím je asi unikátní fakt jenom GTA 3. Tím spíš je to potom těžký v tom, že do toho Portlandu se nejde vrátit. Hey, boss, you okay? To je garantovaná smrt. Do I look okay? No. Then what are you, a fucking moron? Mě nejvíc sere to, že já jsem některými se zahrál nejlíp v životě, ale některé věci jsem totálně posral. Právě návrat do toho Portlandu byla chyba. Hrozná chyba. Anthony, it's over for guys like us. We're dinosaurs, or dodos, or dildos, or something. I tell you, even in my own family, I feel like Jesus, surrounded by 12 Judases. I mean, listen to this. I got a union boss, abroad no less, that I need to do me a favor, and she asked me for money? All I wanted was 24-hour access to the docks while the strike was going on. Strikes that I helped organize so my boys could offload some drugs. And now I get this horse shit? I mean, these are people that I personally fought for, people I've killed for, honest people. And this is how they repay it's me? It's insulting. It's a disgrace. We're finished. Men of honor like you and me. Listen, Tony, I want you to take something to her. You're gonna take this crap off abroad? For now? What choice do I have? Look, go down there, pay her off, and tell her I'd like to have a word with her. Go. No, tohle nevím, co je. Akorát mě tady fascinuje to, že PSPčko mělo takovou dohlednost. Já vím, že ty baráky vypadají jako kdyby byly z papíru, ale... I tak, no. Jednou bych se rád podíval i tamhle, za ten barák, protože tam mám pocit, že něco bylo, ale fakt si tím nejsem jistý. Zvlášť ve chvíli, kdy se mi plete občas GTA 3 a LCS. Ale půjdu si pro Vestu. Nevím, co to je za misi a Vesta je poblíž po cestě, takže... Dobrý. Která mě sere tam proto furt lésnu. Ale co se dá dělat, no? Ty vole, ty textury, ty FPSka, to ovládání, to je úplný pain, úplně všechno tady je. Hrozný. Já se potom odměním tou GTA 4. Já jsem mohl jít na GTA 4 rovnou po San Andreas Definitive Edition. Mohl jsem si odpustit tady ten příšerný šok z návratu na tady tu hnusnou starou grafiku, ale ne, říkal jsem si, že to by nebylo ono. Salvatore wants to talk. I'm not playing Salvatore's game. Thanks for the donation, kid. See you around.
Aha. To asi nebudou moji kámoši, co? Kurva. Tady si to stačí dobře načasovávat a asi jako není žádná velká hrozba, no. Oni se musí zastavit, než dají ten punch jejich, nebo nějaký damage. Takže ani není nutný vyloženě utíkat. Hezky, na pohodu a v klídku. Možná bych to mohl vzít rovnou tady, ne? No, to je ono. Jo, tady je ten slabý tunel. Ty vole, ještě tohle tady chybělo. Jo, no. Tyve, to byly strašný mise. Co si pamatuju, tohle byly vždycky příšerný mise. Ale jako ne, že by byly těžký. Ale prostě tak stupidní. Že bych si to rovnou odbil. Já bys mu Salvátora. Aby mohly být i těžší a ty bych chtěl mít hotový dřív. Taky bych neměl zapomínat co to, si to chodit ukládat, protože tohle není úplně dobrý. Co kdyby ten emulátor zase crashnul, že jo, tak... Už bych byl ultra nasranej, kdybych tohle to měl dělat ještě jednou. Ale jako já věřím, že to nekrešne už. Zase budu sbírat děvky. 16:45, jo. Hej, to je úplná kopie z toho, z GTA 3, ne? Tam se taky sbírali děvky. Tak, která bude ideální první? Tuta třeba. Já furt tahám za tu páčku vpravo, ale ono to nic nedělá. Hrozný. Jakýho klienta, kurva? Tamhle, do prdele, ty vole. Proč to neukazuje, že je to níž? Zdravíčko pánové, měl bych tady jednu reklamaci. Bohužel vás zrovna uspokojuje štětka, kterou potřebuju sebou, takže... Ale určitě se najde jiná. Ty vole, zase? Vy nemusíte vystupovat, vy čupky blbý. Vypatlaný, fakt. Tak. Uměte, ty vole. Kolik tam bylo? 16:45? Možná, že zbytečně moc chvátám, to dám. Na co tam čumíš? Nastupuj už, ne? Co? My všichni nastoupili dozadu? Ne, dobrý, já. Už jsem myslel, že je to takový to, jak takový to klaunský auto ze Simpsons. Tak.
fun, guys. Compliments to Salvatore Leone. Ty vole, tak. Super, ty s nikým nešukáš, děkuju ti za to, že nemusím zase řešit nějaký killy tady teďko. A, ty taky. Výborně, protože ty, kteří jsou v autech, mě pěkně sedou. Splněno. Já nebudu sbírat další kurvy, ty vole, řekl se, či jak pět, co, jsem tam vzal čtyři, jo tři, ty vole, já jsem debil, já neumím asi počítat. My dva asi těžko, to spíš jenom ty. Já si tady půjdu zase někam sebrat kalach. A vestu, vestu ne, kalach. No tak jo. Kulipa máme vůbec nahráno. Už vydá, tyjo, na jeden díl. Čekat moment, tady je teďko to, novinky. Tyhle ty novinky, když hrajou v tom rádiu, ono je lepší si je poslechnout, protože stejně, já když vystoupím a nastoupím do nějakého auta, tak to bude hrát od začátku. Mě to hrozně sere, takže je lepší si to poslechnout a mít klid. Chapter Jesus Max Sentens said they were not vigilantes but public spirited individuals taking the law to the streets. Stay tuned for more later on LC. Nejhorší je, že musí přestat i to ticho, i ta odznělka. A pokud člověk je netrpělivý a vystoupí předtím, tak si to stejně poslechne znova. To je hrozný. Tak jo. Tak jo, tohle je na úvod tak nějak všechno a zase příště u dalšího GTA Liberty City Stories.